Píše se rok 2005. Dokončen je dům pro seniory na Sychrově, je zde 41 bytových jednotek, jedná se o číslo popisné 1109. Občané města si připomněli 60. výročí konce druhé světové války. Dokončena je výstavba bytového domu v Národní ulici, číslo popisné 1110. V muzeu dochází k rozsáhlé rekonstrukci přízemí. Odstraněna je nevhodná dlažba, nahrazena je dřevěnými podlahami, tak aby budova správně dýchala. Město získalo do vlastnictví dům číslo popisné 133 v ulici doktora Hejny a bude zde provozováno informační středisko a ubytování. Nově je vydlážděn prostor před školou na Lánech. Nevíte, kam si vyšlápnout? Tentokrát vás pozveme nad Trutnovské serpentiny a neodbočíte vpravo na Gablenc, ale na levou stranu na Jánský vrch. V roku 1712 dal trutnovský občan Moritz Doryšok postavit barokní kapli zasvěcenou Janu Křtiteli. Nedaleko se usídlil poustevník, který se staral o kapli a zázračný pramen pod ní a postavil zde poustevnu, která ale spolu s kaplí byla poškozena ohněm v roce 1745. Ačkoliv byla po požáru obnovena, následně byla zbořena vojáky. Úsilím děkana Hojera byla kaple teprve v roce 1811 znovu otevřena a vysvěcena. V roce 1866 se kaple stala svědkem bitvy u Trutnova, válečného konfliktu prusko-rakouské války. Na Jánský vrch tehdy zaútočilo na 1100 pruských vojáků, snažících se prolomit odpor rakouských vojáků, kteří se skryli v Jánské kapli. Po odmítnutí výzvy se vzdát, pokračovaly boje i uvnitř kaple. Dodnes jsou ve zdech vidět díry po zásahu střel. Ačkoliv tento střed v místě Jánské kaple vyhráli pruští vojáci, bitva u Trutnova se stala jedinou vítěznou bitvou prusko-rakouské války. Do roku 1945 se o kapli staral Trutnovský spolek veteránů, ale po odsunu většiny jeho členů nastalo období chátrání. Teprve po roce 1989 přichází změna a město Trutnov se snaží o zvelebení a zrestaurování. Věřím, že mnozí z vás tam ještě nebyli, takže neváhejte a vyrazte do přírody. A máme tu pro vás pranostiky na druhý květnový týden. Májová vlažička, naroste travička, májový deštíček, poroste chlebíček, májová kapka, platí dukát, v máji, aby ani hůl pastýřova neoschla. Na mokrý květen přichází suchý červen. A máme zde pranostiky na jednotlivé dny. O svatém Mamertu zima je po čertu. Déšť na svatého Mamerta přináší soužení, neboť v něm nic dobrého není. 14. před servácem není léta, po serváci zmrazí veta. Pankrát, servác, Bonifác jsou ledoví muži, Žofie je jejich kuchařka. 15. déšť svaté Žofie švestky ubije. Svaté Žofie polička často zalije. A pokračování příště. Tento astronomický týden bude ve znamení dorůstajícího měsíce. Již 12. ale spíše 13. května můžeme začít očima nad západním obzorem sledovat jeho úzký, postupně se zvětšující srpek. 13. května bude měsíc trojúhelníku Mars, Venuše a hvězda Aldebaran. Viditelné budou těsně po západu slunce, proto bude lépe k vyhledání úzkého měsíčního srpku i obou planet použít například Tiedr. Lépe bude pozorovatelné přiblížení již výraznějšího měsíčního srpku k planetě Mars, byť i to se odehraje na ještě nepříliš temné obloze po západu slunce. Na červenalý Mars nedaleko měsíce 15. května určitě nepřehledneme. Podobnou příležitost budeme mít ještě o den později. To se však již měsíc přesune nad planetu Mars. A na závěr naše slunce. Už se nám asi začíná opravdu probouzet, jak to ukazuje například registrace 4 erupcí intenzity C, pořízená na rádiové stanice v Jaroměři. V průběhu května budou postupně přistavovány kontejnery na objemný odpad po Úpici a nejbližším okolí. Do kontejneru je možné umístit nábytek, dřevo, keramiku, textil, obuv, hračky, kola, kočárky, lina a koberce. Kontejner není určen pro stavební suť, výkopové zeminy, popel, domácí elektrospotřebiče, vratné výrobky a nebezpečný odpad.
Svoz je bezplatný a určen jen pro občany Úpice.